Dobrý den. Dobrý den, podcastka Pluska. Slibujeme, že nemám šahat na mikrofon už zase, ale musím ještě rychle. Tak. Tak, Petra Bára, vítáme všechny příznivce kvalitního a vtipného bulváru. Ano. Inteligentního. Prudce inteligentního. Musíme samozřejmě začít prudce inteligentním vyjádřením pana vicepremiéra Mariana Jurečky. Tady za mnou je krásný nápis, tady možná uvidíte. Muž, který nevěděl nic. Tam je mikrofon. Tak, muž, který nevěděl nic. Dopadně vysoce postavený muž, který nevěděl nic. Což si, jako a věděl to jako jediný pozdě, jako jediný nejposlednější člověk v republice. Pojďme uvést ten problém. On samozřejmě v té výmluvě, která měla několik fází, v té poslední se, jako, se omlouval za večírek ve svým rezortu a v den střelby na filozofické fakultě a vlastně ten argument, který použil, že vlastně ten večírek nezrušil, neodešel z něj, tak tvrdil, že o těch podrobnostech tragédie neměl informace a jako všichni, pozor to, jako všichni se o tom dozvěděl až po sedmé hodině, po 19. hodině večer. No tak samozřejmě potřeba trošku to jako uvést na pravou míru a... Jako všichni, to je takový to... Ale Pepa měl taky pětku z matematiky. Tady především problém to, že jako všichni. Kromě toho, že Marian Jurečka je šéf KDU ČSL, ministr práce, tak je především vicepremiér a pozor, to je hlavně strašně důležitý, on je člen Bezpečnostní rady státu. To znamená, k němu jdou informace jako k prvnímu. První informace má prezident, premiér, samozřejmě ministr vnitra, který má speciální, ještě jako samozřejmě mu jdou všechny ty svodky, on jako jakákoliv mimořádná událost mu chodí na mobil. Ale Jurečkovi taky. Jo. Samozřejmě on se může vymlouvat, že byl zrovna teda na tom večírku, k tomu se ještě dostaneme, že třeba neměl mobil u sebe a taky podobné věci. Ministr, vicepremiér, buď dává telefon, pokud někam jde na záchod, nebo opravdu má, třeba bere saunu, jo, já nebo, na záchod i s nebo bere masáž zrovna, tak ten telefon dává asistentovi, no, ten nejbližší osobě, která ho stále doprovází tak, aby mu tu zprávu dala vidět. Není možný, samozřejmě tady to kličkování je velmi, velmi trapný, protože není možný, aby o tom nevěděl. Pokud se tak stalo, tak je to selhání vlastně celého vnitřního okruhu kolem něj, jeho týmu, to tak jako není možný. Jo. A navíc k té střelbě docházelo v budově, která byla pouze 600 metrů vzdálená. Médií, který si sídlíme na Andělu za řekou na druhém břehu, vlastně to Palachovo náměstí je vzduchnou čarou opravdu taky jako kousek, tak samozřejmě doléhali, kromě toho, že jsme to viděli všude na sítích a všichni na tom už pracovali dávno, než Jurečka vlastně objevil tuhle situaci, tak jako to slyšíte, že v tom městě se něco děje. Jo. Jo, ty houkačky, ty sirény, jak to celý, tu cítíte, že v tom městě probíhá právě nějaká mimořádná událost. Jo. Nemůžete vidět, jaká to je, ale prostě není možný, jestli byl v nějaké odhlučněné protiatomové místnosti, nevím, ale je to naprostá blbost. A tady to trapné lhaní a to prodlužování toho problému je opravdu nedůstojný. Někdo se tam podivoval nad tím, já teďka přesně nevím, kdo to byl, někdo z opozice, nepamatuju si konkrétně jméno, ne, určitě ne, a ještě mimochodem náš komentátor Petr Kolář ve svém sloupku samozřejmě psal ohledně toho lhaní Jurečky a podivovali se nad tím, že by někdo chtěl ho odvolávat, nikdo ho odvolávat nechce, i když jako já si teda myslím, že tohleto jako selhání teda je jako prase. No potom lhaní už to tak ale jako skoro je. Ale nejde o to, že byl na večírku a že si dělal večírek, ale samozřejmě, že si vymyslel tuhleto věc, protože ono se stačí najít obyčejnou časovou osu, nejenom na Twitteru České policie a samotného ministra vnitra Rakušana, ale stačí si otevřít jakýkoliv online, který je samozřejmě dostupný v archivech na webech, kdy byla potvrzena střelba, kdy byl potvrzen zabitý střelec, který se zastřelil a kdy bylo potvrzeno nejprve 3, potom 11 a potom 15 mrtvých lidí a střelba byla zahájena, myslím, že to bylo nějak 14.58, se začalo informovat, já si to pamatuju přesně, protože já jsem tady měla návštěvu a volal mi Petr, jdu nahoru a bylo 14.58, že jsem se dívala na hodiny v ten moment. A jdu nahoru, že tady prostě něco se děje na fakultě. To střelba byla vlastně potvrzená. Ano, ten mrtvý střelec Davidka, to potvrzení o tom, že se zastřelil, přišlo někdy zhruba kolem 15.30, 15.40, plus byly první potvrzené 3 oběti. My už jsme dokonce věděli, protože jsme měli redaktorku přímo jakoby z té fakulty, která u nás pracuje, tak ta už věděla o více obětech, ta říkala už jich prostě je více jak 10. A
potvrzení samotným prezidentem policie a ministrem vnitra Rakušanem o tom, že prostě 14 obětí plus 15. střelec přišlo kolem. Já mám pocit, že v našem onlineu je to nějaký časový úsek zhruba 16 hodin 50 minut, prostě v 5 hodin odpoledne. Že není absolutně možný, aby Jurečka tvrdil, že v 7 hodin večer jako nemohl nic, jako všichni ostatní. Mimochodem, já nevím, pokud pro mě jediný vysvětlení je, že Marian Jurečka jako vicepremiér vlády a člen bezpečnostní rady státu má tlačítkovou Nokii s hadem, protože já mám samozřejmě smartphone jako všichni ostatní a myslím si, že i Jurečka ho má, plus má nějaké aplikace a mě za tu dobu přišlo asi 18 takových těch, jo, jak mám chodit takový ty alerty a to byl Daily Mail, CNN, BBC, ještě něco, prostě vám chodí, jako nemůžete podle mě fungovat v dnešní době tak, že prostě necháte 4 hodiny telefon ležet ladem a neslyšíte to pípání těch alertů, kdy vám ze zahraničí dokonce chodí alert na to, že v České republice je střelba a že tam jsou potvrzení mrtví. Já si vůbec nedokážu představit, že jste na akci, která je plná vašich zaměstnanců, plná jako lidí, kteří mají chytrý jako telefonik a do 7 hodin vám to nikdo nezdělí, kde jako teda v tu chvíli byl. On říká, že vlastně se věnoval zaměstnancům. Já si dokážu představit, že jste někde s lidma, kde asi 100 lidí a začne to všem zvonit. Mimochodem, on říká do 7 hodin, tam ještě uvedu jeden zásadní údaj. 17.44 tiskový mluvčí úřadu vlády Václav Smolka informoval o tom, že premiér svolal mimořádné zasedání vlády v 9 hodin, kterého se samozřejmě Marian Jurečka zúčastnit musel. To znamená, že když 17.44 to oznámil veřejnosti, tak předpokládám, že už tehdy ten úřad vlády musel informovat lidi kolem pana Jurečky, pana ministra Jurečky nebo jeho samotný. On to prostě musel vědět. To znamená, to není dublovaná lež, to je lež na desátou. Je to úplně neuvěřitelný. A přece tohle, jako když já tam vidím už jako selhání toho jeho poradního týmu, tak když samozřejmě máme tady damage control, jo, máme tady průser, odhalil se, že byl večírek, že se ho zúčastnil sám minister, že ho nezrušil. Je to nešťastný a vysvětlím potom docela i proč, protože samozřejmě tady tlak nám veřejnost a média, jak se máme všichni chovat a jak máme ctít pietu a vidíte tady vlastně na představitele vlády, vysoce představitele vlády, který jako žádnou pietu nedržel. Nedržel, protože ten večerek pokračoval dál a končil do ve 2, 3 ráno. Oni vlastně, já nevím, jestli se i Jurečka potom vracel z toho úřadu vlády, aby to ještě jako dooslavil ty Vánoce. My například... Já jsem taky chtěla říct, my jsme měli ten den taky, protože jsme ho zrušili. Jo. My jsme se potom jenom setkali na tom místě, volali jsme do té restaurace, že jako slavit nebudeme a že nám tu zábavu, co tam byla připravená, zruší. My jsme to tam šli jako vyrovnat a setkali jsme se tam v nějaké jenom omezené, kde jsme si řekli, v podstatě byla to vlastně porada, kde jsme si řekli, co budeme následující den dělat. Jo. Už jako nikdo neslavil, ale dokonce se tam i většina lidí nepila ani. Jo. Co tam přišla a někteří ani nemohli, protože byli rádi, že se vrací domů a někdo držel službu. To znamená... Jako bylo pravda, že oni byli takový jako přepadlí i z té služby ten den, jo. A některý bolela i hlava z té přeměry informací. To prostě na vás to jako dopadne. Jo, a to jen vysvětluji, ne, že se na někoho povyšujeme. Ne. Logicky, jako jsme jako na to neměli ani náladu a hlavně opravdu všichni byli docela vyčerpaní a ono vás to jako, ten stres na vás dolehne, až skončíte, až zaklapnete ten počítač, teprve se dostaví ten stres a ta námaha a únava. Ale tady je opravdu nešťastný to, co následuje potom. Dobře, tak vás někdo u toho chytne, máte to přiznat, máte říct, byla to chyba. Mimochodem za chyby se platí, to znamená nějaká zodpovědnost by se přijmout měla, protože když je chyba, se za to platí. Ponaučení je jako trest, ale zároveň toto je pro mě teda úplně nehorázný. To lhaní dál a dál, já jsem nevěděl, no, není možný. To by bylo naprosté selhání státu. Jo. Samozřejmě ministr Jurečka není ministr vnitra, ale v podstatě člen bezpečnostní rady. A fakt jako si představíte, že ten člověk bude tvrdit, že něco, co totálně ohromilo celý Česko, on jako kolik, 4 hodiny nevěděl, nebo 3 hodiny? To prostě není možný. Jako to by prostě muselo fakt žít někde pod kamenem a jako opravdu být odproštěn od všeho. Navíc to, že jako začíná jeho večírek v 15.00.
jako dobrý, ok, je to státní správa. Já mám pocit, že jako pracovní doba i v době večírku je samozřejmě do nějakých 16.30 minimálně nebo do 17.00. Prostě že by tam, se to nedělo i jinde na ministerstvě. Jako tam platí obaj. Klasická 8,5 hodinová pracovní doba. To víte, vy tam máte ty píchačky, že jo, tak prostě, ale jako, my bychom taky chtěli mít večírek od 15.00, prostě není to možný. No, on to byl ještě čtvrtek ale... a následující den byl taky pracovní, no, ale na pohodu. Myslím, že na už pohodu, se tak... ale ten navíc není vláda, takže já chápu, že prostě jako mají jako, tak můžu pračko, no. Dřív, ale prostě od 15 je to takový zvláštní, no, dobrý, tak ok. Nicméně, dobře, jako já vlastně nevím, co tomu Jurečkovi poradit, jak by příště, pokud se mu něco takového stane, co by měl vlastně nejlépe udělat, kromě toho, že by měl radši teda mlčet, nebo říct, já se omlouvám, nezvládl jsem to, prostě udělám to, budu se snažit, aby se to nikdy neopakovalo. Namísto toho, aby si vymýšlel, to, že všichni ostatní, že on stejně jako všichni ostatní to věděl až 7 hodin večer, což je hloupost, anebo dokonce ve své výmluvě, co, protože to není omluva, to je výmluva, co on, to, co on napsal, se snažil vlastně hodit vinu na nás ostatní, protože samozřejmě Jurečka si, tedy muž, který nevěděl nic, a teďka mu tak budeme říkat, tak si samozřejmě, ne, že by řekl, byla to, protože to byla jeho chyba, jo, to prostě, já vím, že ty lidi třeba píšou, no a co, tak měl večírek, tak ty lidi se jako neměli bavit, teď život pokračuje dál. Tomu všemu my samozřejmě rozumíme, nikoho nenutíme, aby ty večírky rušil, my taky neříkáme, že jsme prostě lepší, že jsme ho zrušili. My jsme prostě byli fakt jenom už jako jsou takový přepadlí, že se nám nechtělo ani slavit, ani se bavit. Takže jsme prostě si jenom šli s ním to jídlo, vyrovnat tam ten účet a prostě jsme se rozprchli domů. Takže nikoho nesoudíme, že prostě měl večírek, ale soudíme to, jakým způsobem on se k tomu staví. A nejenom, že se teda vymýšlí, a ještě ke všemu říká, si neodpustí říct naprostou hloupost a to, že vlastně všichni děláme chyby, tak ať se z toho poučí média, ale my se nemáme z čeho co poučovat. Jako. My jsme udělali samozřejmě svou práci, tak jak máme. A navíc my nejsme jako politicky odpovědné osoby, takže pan Jurečka by jako muž, který nevěděl nic, to úplně zabudil, by se měl jako vyjádření. Dozvědět mnoho věcí, teda jak správně komunikovat s veřejností, což mimochodem kritizoval i pan prezident ve svém novoročním projevu, že představitelé vlády mají problém přiblížit se lidu s komunikací. No to je přesně ono. Podle mě to je, o to je to horší, jo, protože vlastně vy nejprve cepujete a moralizujete média veřejnost širokou, jak se má chovat na sociálních sítích, co má dělat, jak mají být zdrženlivý a sám jako... No, a sám tam jako juchá ve oknech, no tak. Jo, on se ještě hájil blbě tím, že, jako, že on dal nějaký status na Twitteru nebo něco prostě napsal jako k tomu té tragédii a o to je to horší, že pak pokračoval v té zábavě, jo, jistě to je... No... Počkej, a v kolik teda dal ten status na ten Twitter? Právě kolem té 7. Tím on se drží, to je právě ta jeho takzvaně ta ulhaná tak časová osa. Já jsem v tu dobu dal, že vlastně to je důkaz to. On se dokonce tím hájí, že když to napsal v 7, tak se to přece muselo... Stalo se to v 7 teda. Zás, kdyby vypukla válka, tak Marianovi Jurečkovi nevolejte. Jo? To je zbytečný, protože ten se to rozví... To už budou nepřátelská vojska na Strahově. Já myslím, že než Marian Jurečka, k němu se to doputuje. A opravdu. Ty novináři, kromě toho takhle, kdyby měli prostě drtit dál, tak by se měli ptát i jeho týmu, jeho oko. Vlastně, jak to, že mu to neřekli? Jak to, že oni nereagovali, prostě mu neřekli, radili mu to, zruš to, nedělej to, nebo jestli, jak je vůbec možný tvrdit, že to nevěděl, jo. Se vás nemá mobil, pokud ho nemá, tak kdo ho má, kdo čte jeho zprávy, jo. Prostě je to pořád jako mimořádné situaci, když je mimořádná situace, tak on není ministr práce a sociálních věcí. On je vicepremiér a člen Bezpečnostní rady státu. V té chvíli má tuhle pozici. To znamená, on patří do toho nejužšího kruhu, jo, vedení této země. Jo, a vemte si, že Petr Fiala, myslím, že zrušil návštěvu v Olomouci nebo v Olomouckém kraji, tam nějaký program a přijel. A evidentně se to dozvěděl tak, že přijel dřív, než se to dozvěděl Marian Jurečka. dokonce i Macron to věděl ve Francii. Macron to věděl dřív a reagoval, dokonce i americký prezident, myslím, že reagoval rychleji i přes časový posun, než Marian Jurečka. Však je ten film Muž, který viděl příliš mnoho, no, tak Muž, který viděl příliš málo. Příliš málo, stemně, no, naprosto nic, no. Příliš pozdě. Pojďme si to tady rozstřelit. Jo. Zpětně považuji za důležité, nepovažuje toho, dohnali k tomu samozřejmě mediální tlak. Zpětně znamená, donutili jste mě.
vyjádřit se k událostem z tragického dne střelby na FFUK. Na MPSV jsme měli ten den dlouho plánované vánoční setkání se zaměstnanci. My taky jsme ho plánovali více jak 2 měsíce, že? No, vždycky myslím, je plánovaný, je? Jestli, vždycky. Že nevoláte ráno, máte tam večer o 150 stolů nebo rád pro 400 lidí. Oni měli catering přímo asi na tom, no, za 400 000, v bife, v jejich výdělně. Myslím, že vánoční či jiná neformální setkání jsou běžná i v soukromém sektoru, to je pravda. A bez pochyby v tento den probíhal nespočet podobných akcí po celé zemi. To je také pravda, to nikdo nerozporuje. No? Toto platí, pokud se nestane mimořádná událost, tak se tím můžete hájit. To je v pohodě, se nic nestane. Ale jo, ale soukromý sektor není veřejná zpráva, samozřejmě to určitě, ale no. Marian Jurečka, muž, který nic nevěděl, ví. Můžete tak, jich chtěl šetřit hlavně taky. Naše, no, jo, mimochodem někdo si dal tu práci a spočítal ty hlavy, kolik jakoby tam teda mělo být údajně těch večírkových lidí a vycházelo to, že to je 256 korun na hlavu, což je nesmysl, protože to by se nikdo nejedl ani nenapil. Hmm. Takže tam jsem, jo, jako někdo si dokonce dal tu práci, že jako napočítal, kolik to tam mělo být, za kolik tam mělo být to mecheche. Naše setkání začalo v 15 hodin, jo, pracovní den, dobře. Tedy ještě dříve, než přicházely první zprávy o bezprecedentním útoku šíleného vraha. To není pravda? Dobře, ale tak OK, tak 2 minuty mu odpustíme. Více o tom, co se stalo, jsem se stejně jako všichni ostatní dozvěděl až kolem 19. hodiny. To je nevřejmě. To se střelil do obou kolen. Nebo do obou očí, teda, nebo to uší, nebo já nevím. Že na místě... Jako všichni v sauně, jo? Nebo to prostě není možný. Já mám teda pocit, že kolem 17. de facto 19. hodiny už ty média vlastně opadávala ta vlna. Vlastně, jo, ten případ se už jakoby informačně naplní. Jo? Uh-huh. Ta situace byla tam relativně stabilizovaná na tom místě. Ano. Bylo to uzavřený ministr. Všichni už dali velká prohlášení. Šéf policie, ministr vnitra, připojil se premiér, zahraničí nějakým způsobem reagoval prezident. A vlastně jako tak trochu jako to šlo dolů. Jo. Já mám dokonce pocit, že kolem té sedmé, protože to už byly hlavní zprávy na ČTN, že už se tam dokonce mluvilo o tom spojení s vraždou v Klánovicích. Jako kdyby byl na operaci apendixu, jo, tak jako byl jako uspán, byl pod narkózou, tak tomu rozumím, tohle prostě jako asi fakt dělá normálně legraci. Že je na místě více zraněných a mrtvých lidí, policie oficiálně oznámila jen krátce předtím. To je další lež, to se stalo... Ne. No. Nevím přesně čas, říkám, bylo to nějakých 16:50. Nebylo médium, televize, rádio, web, jakýkoliv web, jo, který byste si zapnuli a neměl by prostě na otvíráku ty informace. Plus samozřejmě ty alerty, že na tom telefonu. Alerty, no. To, že se lišily počty mrtvých a nebylo to, jakoby, já vím, co on myslí jako ty ověřená, jo, relevantní, jo, data, tak jasně, ty nemáme doteďka, takže on doteďka může tvrdit, že vlastně není zcela dobře informován, takže on se jako asi, tak jako všichni ostatní. Ale to, že se něco děje a to, že on měl tu akci přerušit, je snad jasný. Hned, jak jsem se o celé události před 19. hodinou dozvěděl víc, takže napsal jsem své osobní vyjádření na síti X, což lze dohledat. Jo, takže to je tím, se hájí. Ano. Do té doby jsem se snažil věnovat především zaměstnancům, kvůli kterým jsme celé setkání utěšoval, dělali. Jo. Tak ty flašky někdo musí vypít, ne, když už se nakoupí. Jo, ty chlebičky se musí sníst. Co to znamená věnovat se zaměstnancům? Kolik jich bylo? Jeden nebo dva, dvě? Já jsem na takovém večerku taky byla ministerským samozřejmě. A ministr nedělá, že obchází každého zaměstnance a třepe si s ním rukou. Jo, no, tak to většinou ho nepotkáte jako ani. Většinou ani nevidíte. Protože samozřejmě je tam se svým sekretariátem anebo se svýma náměstkama, se kterýma se kámoší, že jo. Dost často vás ani nepozdraví, jo, protože třeba vůbec neví, že u něho na ministerstvu pracujete. No, že existujete. Takže jako býváte s tím trošku. My víme svoje. Tak. V tu chvíli jsem neměla podrobnější informace, co se stalo. Ještě večer jsem se ve 21 hodin zúčastnil mimořádného jednání vlády. Tam to snad řekli, ne? To se stalo aspoň tam. V tu chvíli se naprostá většina lidí začala rozcházet domů, takže Jurečka odjel na jednání vlády a na ministerstvu se řekli, není tu Jurečka, musíme jít domů. A to právě není pravda, ono se nějak ukázalo, že ta akce... No jasně, že chlastali do noci, že jo, pane bože. Pro boha, ale to není vina těch lidí, oni si klidně pijou do rána, prostě od toho, jak ho tam ten večírek mají. Uznávám, že jsem celou situaci mohl vyhnout rychleji a kdybych měl informace v plném rozsahu dříve, akci bychom zrušili výrazně dřív.
To je možný. To je jako... Jakože jako 16.50 by to teda, kdyby to oznámil policejní prezident, tak by teda řekl, tak stop akce. Jo, ale, ta, ale kdy? Když Smolka oznámil to mimořádný, mimořádnou vládu, jo. Oznámil 17.44, co vlastně potřeboval ten Jurečka za ty podrobnější informace? Já taky jako, nevím. Aby mu řekl premiér, jako Marianne, je to v prdeli, jako zastav ten večírek, to je fakt vážná věc, on to sám neumí vyhodnotit. Prostě přece to, jako když jenom to uvidíte, první alert, jo. Když jsem jako viděl tu zprávu a vidíte to na očích těch lidí, jako, tak tohle bude strašný. Jo. No, jasně. Vidíte to... tu obavu, jako si zamrznou, jo. Protože začínají informace jako střelba, hodně mrtvých, střelec na střeše, to pamatuju, taky ty první úplně zprávy kolem té právě, když jsem ti psal, já jsem docházel 14.40, si pamatuju, že jsem potkal kolegyni na chodbě, která mě, už to víš, já jsem myslel, že jde o nějakou interní věc, kterou jsme tady zrovna řešili, já říkám, no vím, a ona mě ukazovala na mobil ty mrtví, ten nápis právě na idnes.cz a já říkám, a sakra, to vás úplně jako polije vlna, jo, a studená, řeknete si, to bude ne velký, to bude strašný. A už víte, co to znamená, jo. Dokonce jsme, Štěpán se vracel, že ten odjížděl v autě a ty jsi mu volal, co vrátí zpátky. On se vracel zpátky a pamatuju si, že tehdy už mi volal, říká ministr vnitra Rakušany na cestě na místo. Takže ten politik, politik, policista, nebo člověk, jakoby, z této oblasti jako je první ten, který vyhodnocuje to, že toto je něco, o čem se bude mluvit za 20 let. Nedokáže si představit, jaké jiné informace navíc pan Jurečka potřeba. On prostě on buď úplně nestydatěl, že? No, snaží jasný. Se zachránit si kůži a vybruslit z toho a samozřejmě vybrat aspoň jednu branku z toho strašného slovního slalomu, co předvádí. A nebo jako dělal něco, co se nemá dostat ven, no. Tam je něco, co nemáme vědět, kdy vlastně neměl u sebe telefon, nebyl k němu přístup, aby mu někdo předal nějakou informaci. Jo. To je docela. Já nechci vůbec spekulovat o tom, ale fakt nic mezi tím buď jako naprosto lžete, anebo jste byl někde zavřený, bez telefonu nikdo k vám nesměl a to znamená, že vám to nikdo nemohl předat, tu informaci, to je jako, já asi klidně zaspekuluji, ale tam jako nic jiného není. To znamená, jste s někým v sauně, třeba ty, to mě, co formáš s tou saunou? Mě tak napadá, jo, nebo dáváte si s někým masáž, nebo sám, nebo já nevím, já taky příklad, jo. Vímte si, kolik je situací, kdy vám někdo nemůže předat tu zprávu, že vám jako odezdal jste telefon, nemáte na sobě oblečení, protože jako normálně ten telefon máte pořád u sebe. A uvidíte to, že sakra, něco se stalo. To znamená, nevíte, co se děje. Jo. To je jediná možnost. A takový to více, jo, že on potřeboval více informací. Jaké více? Jo. Jestli potřebujete přesně počet, potřebujete potvrdit počet mrtvých, abyste věděl, že tu samou dobu probíhá večírek, který by se měl ukončit. Jestli mu nedošlo, že ho má ukončit, tak to má prostě říct, mě to nedošlo, já jsem se třeba zabýval tím případem, kdyby on řekl, jako já jsem se tím zabýval. A nechal jsem lidi, mi to nedošlo. To třeba to bych porozuměl, jo? On říká, ano, já jsem okamžitě jel za panem, nebo kontaktoval jsem pana ministra vnitra, jestli nepotřebuje s něčím pomoct, nebo jsem se zajímal, obvolával jsem jakoby svoje známí s pomocí s tou situací a opravdu mě v té chvíli nenapadlo, že mám zrušit večírek. Prostě jsem to těm lidem asi nechtěl zkazit, nebo vůbec jsem nad tím nepřemýšlel. To by byla odpověď, kterou já bych přijal a říkal, OK, jako dobře, tak on prostě měl hlavu v pejeru, vláda tohle volal. Nebo někde jinde. Ano, volal Fiala něco, tak jsem odešel z toho večírku a nechal jsem to tam, až potom mi třeba došlo kolem 7-9 hodiny, kdyby to takhle to lépe jako uchopil, jo, ale jinak jako co teda, že jako je neměl, to přesně povede k těmto spekulacím, jako byl v sauně, nebo byl plavat, nejinak jako dobře, tak jak si vem, tak kdy se ti člověk nedovolá. No, když já to nechci říct nahlas. Buď jsi v kině, i tam jako zavibruje a někdo odejde. Kdo je jako tak jako odejde? Já to nechci říct zahlas, kde jste byli. Pak seš někým posteli, dáváš saunu, nebo seš
dáváš si bazén, něco takového, jo? Jo. No, prostě děláte věci, které byste dělat neměli, no, v ten moment. No, mohli klidně. No, mohli, jako ale asi nebyl v bazénu, no, a nebyl, no, nebyl ani ve vaně. Ale většinou je to nějaký časový úsek, který netrvá tomu člověku víc jak hodinu, jo, jak malé, jo. Tak to je zvláštní, že tady se pořád bavíme o tom, že on neměl informace vlastně tři hodiny, jo. To je jako divný, jo. A nebo hrajete na pódiu, jo? To je taky možný, on je taky jako hudebník, tak jestli on tam měl nějaké vystoupení na Lesní roh, na který on rád hraje, podobně i zaměstnancům, rád se pochlubí, tak je to možný. Fakt ale kdyby měl vystoupení na Lesním rohu, tak za ním přijde asistent a řekne, tak jako Bušovi tehdy pošeptali do toho, že jo, do ucha. Přesně tak, přijde asistent, no, který řekne, to, já si nechci představit, že tam ani jeho sekretářka, řidič nevěděli, se vidíte, tak jdete za ním. Takže samozřejmě na prvním místě naprosto bezostyšná, trapná lež, ze které se snaží jako se zachránit, jako v uvozovkách, mu jako nic nehrozí, z téhle vlády jen tak nevypadnete. Takže nevím, ale vypadnou ze sněmovny lidovci s takovou, jo, protože oni mají 2% a po tomhle to si nedokážu představit, jakýkoliv katolík by se přidal k téhle straně, když máme desatero a tam je co? Nesesmilníš a nezalžeš. Přesně tak. Výborně, máš jedničku. A tady to vidíme, že se tady jako lže a uznávám, že jsem celou situaci mohl vyhodnotit rychleji. Stačilo ji vyhodnotit. Ne rychleji, stačilo ji vyhodnotit, nevyhodnotil vůbec. Možná ty bys měl dělat ministra co to je? Práce. A sociálních věcí. Na rozdíl od něho umíš vyhodnocovat situace. A kdybych měl informace v plném rozsahu, jo, to už jsem řekla. Omlouvám se, pokud naše vánoční setkání kohokoliv pobouřilo, nikoliv. Jelikož vaše vánoční setkání nepobouřilo nás jako vůči vašim zaměstnancům. Ty samozřejmě si to zaslouží zaměstnance vždycky, ale pobouřilo to jako... To lhaní ta vaše osoba, takže on ještě mě jako trošku vadí, že omlouvám se, pokud naše vánoční setkání, jo, on mluví jako za ten rezort. No, ale chce utopit tam ty zaměstnance. Ty zaměstnance, to je jenom na Jurečkovi. On má politickou zodpovědnost, no, on vystupuje před tím státem, on zaujímá nějaký postavení, jako nějaký postoj. Jeho zaměstnanci dělat nic nemusí, jestli to na někoho mělo dopad, nebo tam měl někoho z příbuzných na fakultě a začal. Mimochodem, náměstkyně za Piráty, která na tom večerku nebyla, právě tam někdy popisovala, dala nějaké vyjádření, že vlastně ten večer odpoledne zháněla informace o své dceři, která na té fakultě byla. To znamená, vidíte tady přirozené jednání, že tam je náměstkyně za Piráty, ví, že tam má dceru, neví na jaké pomalé fakultě se to dělo, nebo jestli ta střelba byla na víc místech, v té chvíli vlastně nevíte. Tak ona vlastně reagovala v Mladé frontě na ten dotaz, co dělala, říkala, ne, já jsem nebyla na večírku, já jsem se ho ani nechtěla zúčastnit, a to je jako dopředu, ale vlastně měla tolik práce s tím, že se zajímala o své dítě nebo příbuzné, nebo tak nějak to tam prostě bylo. Tak to je normální reakce a v té chvíli, ano, ok, ona, když se jí zeptala na ten večerek, já jsem ani nevěděl, že byl, protože prostě v té chvíli řešila opět něco jiného. Toto by bylo pochopitelné. No jasně. No a teďka přichází ta jeho teda zlatá věta, Jurečková, muže, který nevěděl nic. Příliš pozdě a příliš málo. Každý v životě děláme chyby. Ty vole, dobrý, jako. A možná by dnes jinak reagovala i ta média, která v době útoku zveřejňovala na titulních stranách fotografii a jméno útočníka. Prostor na sebereflexi máme všichni. Jako, no, pane Jurečko, přestaňte to házet. Jako, hele, vy máte svoji ohrádku, my máme svoji ohrádku, jo? Jako, přestaňte nám házet písek na vaše pískoviště. Prostě to je jako jeho problém, je to váš problém. Takový to jako, já to teďka odkloním jako na média. Jo, já mám pocit, že jste vlastně nic nevěděl, takže jak to, že to víte, že tam zveřejňovali nějaký snímky, fotografii a jména, protože oni to začali potom postupně mazat samozřejmě, takže je to docela zvláštní, že Jurečka nic nevěděl do 7 hodiny do večera, ale s naprostou jistotou věděl, kdo začal jako kdy dávat jméno a fotku. To je docela zajímavý teda. A takový to prostor na sebereflexi máme všichni. My nejsme politicky odpovědní osoby, jo? My jsme v soukromém sektoru, takže... Srovnávat se s médií, teda to je... To je velký faul. My jsme na rozdíl od vás viděli všechno a hned, takže... No ne, my jsme hlavně byli...
ostrakizováni za to, že to, co víme, zveřejňujeme, to znamená, to je přesně ten, jo, že vy chcete nějakou kultivaci a pietu a sami nejste schopen, no, jasně. Tak se omlouváte a jedete opravdu takovou tu výmluvu z páté třídy. Já jsem měl čtvrku, ale Pepíček ji měl taky, ano. A tím pádem vlastně to v pořádku, není to v pořádku. Jo, a nesrovnávejte to vůbec ten problém to vůbec s, ne, s nějakými dílčími ne. chybami některých médiích. Jo, nezobecňoval bych to jednak, jinak ty chyby těch médií jsou pořád diskutabilní a ta vaše není, ta je úplně jednoznačná. A to je naprosto bezostyšný lhaní anebo naprostý selhání vysoce postaveného politika, který vlastně k němu se nedostanou informace. Jo. To, je jako, to je problém. No. Co teda dělá v pracovní době ministr? Ve 3 odpoledne do 7 odpoledne ministr, vicepremiér, člen Bezpečnostní rady státu, že k němu nepřijdou podrobné informace, přestože ke všem jeho kolegům přišli. To je přece šok, jo, to je, pojďme, jako, co to je, anebo lžete. Jo. To je jednoduchý, jo. Tak jako, omluvte se za lhaní, zapomenem na to, nebudem tady spekulovat, jestli jste byl v sauně, nebo jste byl v bazénu. Jak řeknu ti 100krát, se nebojím. Zrovna u pana Jurečky bych tím nebyl úplně překvapený. Jo. Ale něco jste prostě dělal špatně, nebo to vaše okolí, ten váš tým, anebo prostě je tady jako trapná, opravdu dětinská, nedůstojná lež. Jo? Tady je evidentně problém, že ty lidi potom v těch diskuzích a i jako co se k tomu vyjadřovali jako s podporou Jurečky, povětšinou píšou takový to, jinde se večírky nerušily. No my víme, někde se rušily, někde se nerušily, u nás se třeba rušilo, jinde se nerušilo, to je každýho věc. Ale to gro není v tom, že ten večírek se nezrušil. Hmm. To gro není v tom, že to je uměle živená pseudokauza o tom, kdo tam kde tančil. To gro toho samozřejmě je to, že on prostě byl 3 hodiny bez info a je to člen Bezpečnostní rady státu.